Jo, ale až patrně by byla žena Adelka. No to bude pešit. No, nedávala pozor, že? Tak ji ukaž. Kdyby, ještě ho zvlášu. To by se zvlášu. Já taky to ti to tak si ukažíš jak to máš chovat. No, tak. Jo, a teď běž opatrně a děkujeme. Obejdi si to na straně vedle Danielka, co sedí, jo? Tak budeme mít pěknou trnku, ne, to bude skvělé, se to že dědeček bude nadávat, říkám, babička dovolila. Jo, by to bude sestavovat.